milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží i společenství Svatého Ducha s vámi se všemi. Když hluboké ticho všechno objímalo a noc ve svém běhu polovině došla, tvé všemocné slovo Bože sestoupilo z královského trůnu z nebe. Amen.
čtení z knihy Sirachovcovy. Moudrost se sama chválí a slaví uprostřed svého lidu. Otvírá svá ústa bez hromáždění nejvyššího a velebí se před jeho zástup. Tvůrce veškerenstva mi dal rozkaz, můj stvořitel mi poručil styčit stán. Řekl mi, usaď se v Jakubovi, v Izraeli měj své dědictví. Před věky na počátku mě stvořil, až na věky mít nepřestal. Před ním ve svatostánku jsem konal svou službu a pak na Sionu jsem obdržel sídlo. Usadil mě v městě, které miloval jako mě. V Jeruzalémě vykonávám svou moc. V lidu plném slávy jsem zapustila kořeny. V Pánově údělu, v jeho dědictví. Slyšeli jsme slovo Boží. Lásku projevujete všem křesťanům a proto nepřestávám za vás děkovat,
když na vás vzpomíná ve svých modlitbách, aby vám Bůh, našeho Pána Ježíše Krista, Otec slávy, udělil dar moudře věci chápat a jejich smysl odhalovat, takže budete moci mít o něm správné poznání. On ať osvítí vaše srdce, abyste pochopili, jaká je naděje těch, které povolal, jaké poklady slávy skrývá křesťanů v jeho dědictví. Slyšeli jsme slovo Boží. Když se nám zdá, že Bůh je k nám
věrný. Že lečí právě tam, kde čekáme, že promluví. Vždyť je slovo. Bůh nepodržel své slovo u sebe. On své slovo vyslovil směrem k nám. To slovo proniká všechnu tušenou nebo i prožitou Boží hlubokou. Toto slovo nás chce dosáhnout, zachytit. Překonává všechny překážky. Proniká mnoha jinými slovy, která nejsou božími slovy. Boží slovo může být zde. Může být vyslovováno, ani si toho všimneme. Bezmocně k nám přistupuje, bez snahy konkurovat převeliké nabídce slovo. Je to Boží slovo, ale zříká se toho, aby vystupovalo jako Boží slovo. A to je středem tajemství, které v těchto dnech slavíme. Boží slovo k nám přichází, ale neprojevuje se jako Bůh. Přichází v novorozeném dítěti Matky Marie, v nouzovém přístřešku malého židovského města. Ježíš, náš Kristus, měl být Božím svědkem, zvěstovatelem Božího slova. Ale byl jim z bezvýznamnosti a nízkém postavení galerijského řemeslníka. Přišel ke svým, ale ti ho nepoznali. Jeho slova nenalezla ohlas. Naopak, byla jim tvrdá. Byla jim nesmířitelně odpírána. Od Boha bylo toto slovo řečeno i pro nás, ale i o nás. Mezi námi je Boží slovo nejasné, skryté. Jsme církví hříšníků, kteří se domnívají, že už dávno Boží slovo znají. Ale zároveň dodáváme svým životem na toto slovo odpověď. Bůh nám své slovo nevnucuje, respektuje naši svobodu. Ponechává nám rozhodnutí, zda jeho slovo přijmeme nebo odmítneme. Nezřetelnost i bezmocnost Božího slova. Jeho skrytost mezi lidskými slovy je stejná jako narozené dítě v betlémské stáji. Boží slovo je nám popudem k radosti, ale zároveň i velkou výzvou, abychom je stále hledali v záplavě slov, která nejsou Božími slovy. Thank you.
Thank you.
slíbem věčného života v nebeské království. Neboť on s tebou žije a kraluje na věky věků. Amen. Našeho smíření, dej Bože celému světu mír a spásu.
pamatuj na svou církev, kvůlící po této zemi, upevní ve víře nás. Pamatuj na svou služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Vojtěcha, biskupský sbor, městvo a všechny vykoupení. Slyš naše prosby, dobrotivý Bože a svědčí nás, když stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozdělnými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přijmíte na svém království, naše zemřelé bratry a sestry všechny, do tohoto světa odešli k tvému přátelství. Spol naší naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu. Skrze našeho Pána Ježíše Krista, nebo skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Oče všemohoucí, Bože Ducha svatého, po všechny věky věku. Amen.
Thank you.
Na okolí mám